Ale řeknu ti, ty vole, při prvním crashi, když jsem stal ten první crash, tak jsem se strašně rozmázl, tekla prostě krev jak svině, ale v tu chvíli jsem vzal toho skatea, dojel jsem ten kopec, nasedl jsem tam do toho auta a teď úplně jsem začal prostě vibrovat, že jo, jak se to do tebe začíná dostat a v tu chvíli jsem věděl, že to chci dělat, ty vole. To je prostě úplně trošku paradoxní, ale fakt ty vole prostě úplně rozkrvácený, rozbitej a v tu chvíli jsem prostě věděl, že tohle to chci dělat, ty vole. No, když jsme začínali, tak začátky byly těžký, že jo, to bylo víc crashů, než to si z dolů kopec v celku, to bylo docela úspěch. Ale když jsem začínal, tak jsem ve finále začínal úplně sám, já jsem nikoho neznal, jako, já jsem prostě jezdil s klukama, co měli skatey a jsme prostě jezdili takovým stylem, jako že jsme sjížděli kopce, no a prostě já jsem jednou na Litej potkal Tomase a jak jsme se dohodli a druhý den jsem si to musel koupit a pak prostě už to začalo a jezdil jsem sám prostě, no, furt. No a pak přes kámoše právě, tak co se seznámil s Čutorem, jenom prknot, ty vole, jsem začal řešit, tak jsem na něj rok šetřil, tak ty vole, Tomas najednou sektor, ty vole, nějaký měkký flexní prostě prknul a najednou přišel Kozákov, poprvé historicky první Kozákov. Jsem jezdil na 160 trekách na flexním prkně a byla to prdel, jako. Tolikrát jsem se tam rozbil, že prostě, že už jsem zapomněl, na co vlastně odpovídám. Ale skateoval jsem na klasickém skateu dlouhá léta, ale pak přišlo točení, začal jsem hodně moc točit a málo skateovat. I ten můj progres tam nebyl nějaký úplně úžasný. Tak prostě Čutka potkal Kokeše, Kokeš potkal mě a už to bylo prostě. Za to jednou projel na tom longboardu, myslím si, že to je takový jako... Jo, konečně se budu vracet ze skateování, nebo na longboardování, jak to nazvem, a nebudu nasranej, protože mi nešel ten kickflip. Budu prostě v pohodě, že jsem si střelil kopec, nebudu naštvanej. A od té doby to tak prostě mám. Samozřejmě, já jsem začínal na streetu a už na základce, když lidi nevěděli, o co jde, tak jsme tady proháněli brandy se starýma skejťákama, který nás vyškolili. A že samozřejmě jsem starý skejťák, streetový. A na klasickým skateu jsem jezdil, když mi bylo asi 14. A do té doby, než jsem tu desku zlomil, tak jsem na ní jezdil, pak už jsem další nekupoval. A když mi bylo 13 asi, tak jako každý prostě chtěl skateovat, tak jsem měl skejta. A chvilku jsem jezdil park, ale pak mi kámoši zlomili skate, tak jsem se to vysral. Na streetovém skateu jsem jezdil asi od 12 let. A v podstatě jsem z toho poprvé jenom zraněný, pořád jsem měl něco s kolenama kvůli tomu. Kotníky mám z toho zničení do dneška. No a to, že jsem začal jezdit na longboardu, byla vlastně jenom taková evoluce. Dostal jsem se prostě k něčemu jako dál, nebo tak jako vnímám.
radši na longboardu mě baví jezdit samozřejmě z kopce, že? Protože tím to úplně začalo. Pak přišlo nějaké slidování, ale to už je taková druhotná věc. Nebo začal jsem prostě tím downhillem kvůli té rychlosti, protože tam mě prostě na tom bere a baví, taky dynamický. Když jedu na longboardingu úplně nejvíc, který styl ježdění je prostě downhill, kde se něco děje. Šoupání koleček je fajn, ale prostě downhill je to, proč jsem začal, proč budu jezdit a to je prostě to, co mě baví nejvíc. Letět rychle z kopce, v kombě, v integrále je prostě pro mě furt největší zábava. Jako vlastně mi baví úplně všechno, jde spíš o to, jak to pojmeš, jak si to užíváš a víceméně, když vyrazíme, spíš jde o tu partu, o ten kolektiv, o to všechno, co je kolem, že můžeš vyrazit pushovat, můžeš vyrazit na freeridy a vlastně se tě baví úplně všechno, že si to fakt užíváš. Na ty kopce není lehký se dostat většinou, takže spíš si zajdu radši za barák, jezdit si tam ty svoje freeridy s kámošema, než nějaký palby v kombinézách. Takže asi ten freeride si myslím, že je pro mě na prvním místě v tomhle případě. Když jsem chtěl jezdit třeba freeridově, jakože pomalejc, tak prostě stojíš na tom kopci s kokešem nebo takhle, řeknete si, jedeme klídeček pomalu, jenomže prostě to vidíš, ale odpušuje se, všichni hlavu dolů prostě a už to není freeride, už je to zase čistý downhill, jako no. Takže asi proto asi nejezdím freeridově, protože prostě to, jste mě to píče naučili, vole, blbě asi. Vím svůj změřený top speed, nevím. Když jsem začínal, tak jsem si každou jízdu dolů z kopce měřil s tím, že prostě jo, teď jsem měl 70, jo, teď jsem měl 81, strašně mi tam záleželo. Ale pak, když jsem na Pejra, kde jsem měl jízdu s Myšem, samozřejmě mi ujel, ale takhle jsem se ho držel, dole mi ukázal, že jel 107, no já jsem vytáhl svou GPSku a měl jsem 55. A od té doby jsem tu GPSku zahodil do šuplíku, a už ji životě nevytáhnu, protože to vlastně se pak celý ten longboarding svrkne do toho, jenom jestli jsem jel rychle nebo pomalu na nějakým budíku a ne o tom, jestli si to užil. Můj top speed jsem udělal letos změřený ve Francii 113. Já si myslím, že když člověk má rád rychlost, tak to normálně je. Musím říct, že na začátku roku jsem si říkal, jo, to bych teoreticky mohl vyhrát ten český závod, tu českou sérii. Nicméně samozřejmě Pavel Zajíc, no, to doufám, že už brzo odejde do důchodu, chlapec. Jsem rád, že Pavel je rychlejší než my všichni, protože vždycky, když si myslíme, že objedeme celý svět a on se postaví na skate jednou za rok a za 11, tak vždycky to naše ego spadne úplně dolů, což je úplně nejlíp. Pavel už je starý a myslím si, že příští rok už určitě nebude ani na jednom stupínku vítězů.
Ani v jednom závodu. Letos si říkám, že ještě příští rok to zkusím, ale to už říkám asi 3 roky po sobě, tak uvidíme. Už je starý dědek, ale tak třeba to ještě příští rok klapne, no. Hlavně žádný zranění, to je důležité. První kopec, to jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, ale mistr, mám longboard, pojďte, já vám něco ukážu. Takže jsem si půjčil jen motokrosovou helmu, která mi byla ještě malá, že no si to takhle, jedu, zatáčka, vyjíždím to úplně jakoby po maximální vnější lajně, prostě co jde, ale furt ve svým pruhu. Auto s vozejkem, který mě minulo asi prostě o málo. Jedu největší vabl prostě a takhle jsem se tam rozmáznul po celé silnici. Hlava mi právě ty vole klepla a najednou kolem hlavy takhle auto mi projelo a ty králo, byl jsem z toho sedřenej, tak metr čtvereční sedřenin prostě po celém těle. První pád nebo crash, který si vlastně vůbec pamatuju, byl, když jsme s Krocanem a s Kokešem 2012 organizovali Slivenec, tak jsem si konečně dal teda svůj první jízdu za celý den a na dojezdu mě zadu podsek kluk a já jsem šel hned na hlavu, vůbec jsem jako nevěděl, že je za mnou. Měl jsem si takový lehký otřes mozku, vyšel jsem nahoru na kopec, už teda dál jezdit nechci. A přestal jsem cítit tvář, chvíli mi brněl jazyk, přestal jsem cítit ruku. To bylo asi úplně poprvé, co jsme byli na Kozákově, do Pařezů, tam byla po pravé straně složený klády. A já jsem hrozně namachrovaný, protože jsem měl pocit, že jsem nejrychlejší ze všech, tak jsem tam propálil. Bylo tam lidí jak psů. Ve chvíli, kdy jsem tam propálil leteckou bez brzdění, tak jsem zjistil, že už tam nestíhám brzdit, tak jsem viděl jako ve videích, že slajdou, tak jsem si řekl, tam hodím slajdíček trošku, jo. No a slajdíček jsem nehodil a napálil jsem to do klád. Takhle jako nožičkami hezky. Zlomil jsem treky, ty jsem našel na druhé straně zatáčky a mám oba dva kotníky, ale druhý den už jsem zase skateoval, takže dobrý. No. Jasně, pamatuju si svůj první crash, když jsem ještě měl prkno bez gripu a jezdil jsem bez rukavic, takže jsem si spálil mikinu přes ruce a za zatáčkou stály auta na přechodu, takže jsem se snažil zabrzdit, co jsem taky ještě neuměl. A setřel jsem si obě předtoutí, pak jsem musel spát s rukama na hlavě a to byl můj první crash. Můj nejostřejší crash byl asi, když jsem si namontoval nový pavlány, nastrkal jsem jich nějaký bushingy, pustil jsem útulek rovně, tam jsem prolít louží, tam jsem chytnul vabl a přede mnou jel kámoš, takže jsem viděl, jakoby, že to bere na střed, tak jsem tam vzal taky a když jsem tam lítnul, tak tam bylo auto akorát. Takže jsem z toho vablu akorát, když jsem jel v hrozném vablu, tak jsem se jenom odmrštil a letěl jsem zádama proti tomu autu, naštěstí tam minul o 20 čísel a skončili jsme v bahně, nebo já jsem skončil v bahně a auto. Les řidič akorát mě zjebal a jeli jsme dál. Můj nejhorší crash odmítám komentovat. Pár stylů z toho mám. To asi 8, 4 a 3. No, to zase ty vole, Kozákov Outlaw, tak tam jsem to předjížděl čutora, vlítnul mi tam prostě, vyjel jsem na hnůj, ten mi vzal skejta pod nohama v nějakých 85 přímo na kolena, prostě volejbalový chránče, tak co chceš, viď? A to jsem měl odražený a to jsem jako tak 4 dny nemohl vůbec chodit a tak půl roku trvalo, než jsem jako se postavil znovu na skejta, ale nikdy mě to neodradilo, to je důležitý. Jezdím jako motorkář, přesně tak, jezdím jako motorkář, prostě snažím se nepadat, tak abych prostě si nespůsobil nějaký úraz. Vím, že to může končit dost nepříjemně, takže radši jezdím tak nějak v rámci svých dovedností.
spíš co se týče fyzického zranění, tak to člověk nějak dá, jak se s tím smíří, ale nejhorší, když člověk je prostě psychicky na tom špatně. Takže pro mě nejhorší asi zranění bylo ne fyzický, ale psychický. Co se týče zranění, tak já myslím, že ty, co mě znají, ví, ty, co mě neznají, ty si neumí ani představit. Míša Erban, to byl asi tak můj vzor, no, že je super člověk. Můj vzor je jednoznačně Míša Erban, vždycky byl, pravděpodobně asi vždycky bude. Je to nejen tím, jak skateuje, i o tom, jak o tom přemýšlí, jaký k tomu má ten přístup. Myslím si, že není zatím na světě nikdo, kdo by tam takhle byl, jako byl on. Doufám, se vrátí. A jako ze začátku jsme strašně žrali Mišáka, že jo, Mišo Erbana. Pak jsme na prvním Kozákovu potkali Patrika Šnicla. Můj vzor byl vždycky Mišo Erban, který mě hodně naučil a postavil mě k tomu odborníku trošku profesionálně, protože jsem to bral trošku jako pankáč, že jsem vždycky viděl Kalbu, jel jsem na závody a Kalba, vždycky jsem si ublížil vlastně víc na Kalbě, než ty vole na závodech. Můj vzor byl chvilku Pavel. Líbilo se mi prostě, jak třeba brzdí, víš co. Já jsem vlastně na prvním závodě na Anderláku odkoukal jeho footbreak prostě v sedě, který mě potom vytrestal na Kozákově teda, no, a od té doby si říkám, slide je na prvním místě. Jo, Danny Hoss, to je člověk, který nemá ani vindru a furt někde cestuje po světě, nevím, jak to dělá. Tak to by se mi asi jako líbilo být takový jako světový homelessák. To je dobrý. V době, kdy jsme my začínali, tak moc freeridu nebylo a jediná možnost, kam jet na uzavřený kopec, bylo právě na závody. No. A z toho se to pak rozvinulo, protože najednou všichni jezdíme na závody. Převážně, když jsem začal závodit, tak mi šel na uzavřený kopec. Já jsem vůbec nevnímal tu atmosféru závody. A když jsem zjistil teda, že se jde nějaká kvalifikace, že jsem se kvalifikoval, říkám, že asi jsem na tom, nejsem zase tak špatně, tak pak to člověk začal rozvíjet dál a víceméně pak už se jenom závodím. No, já vlastně závodím, protože jsem dost soutěživý typ a fakt mě baví ten pocit vyhrávat a mít to uznání těch druhých prostě, no. Líbí se mi stát na pódiu a proto závodím. Chci vyhrávat, baví mě to. To pro mě právě ne, no. Já úplně nejsem závodní typ, jako. Pro mě ten úspěch, jako, já tam prostě jdu za kámošema a zajezdit si na zabezpečenou trať, zavřenou prostě balíky, pohodička, pivka, kalba prostě. Ale dřív mě to hrozně bavilo, ty závody, ale postupem času je to takový jakoby zvláštní stres. Není to stres z lidí nebo to, ale je to stres, aby si, já nevím, prostě poslední dobou prostě letos mě víc baví freeridy a radši jezdím s lidma, kterým věřím a užiju si to s nima víc, než když dostanu nahoře na kopci 4 lidi, který neznám. Freeride mám raději prostě než závodění. Mě závodění nějak extra nebere. Když člověk je nervózní, třepe se na startu, freeride je taková pohoda, o nic nejde. Závodím kvůli tomu, asi hlavně kvůli tomu, že jsem vyrostl a dělal jsem závodní jachting, s kterým jsem pak sekl
částečně kvůli longboardingu, částečně kvůli škole. A to mě asi dost ovlivnilo, že člověk má furt potřebu nějak závodit a hlavně i celý pocit z toho závodu, celá ta psychika je úplně jiná. Je to, jezdit si s kámošema je super, ale ve chvíli, kdy začneš závodit, tak je to úplně jiný ježdění, když prostě 4 lidi proti sobě, no a hlavně jsou tam bezvadní kalby, že jo. Když skateuju, na závodech se snažím být střízlivý, takže vůbec alkohol, maximálně ráno po party si dám jedno pivko, ale při skateování ne. Snažím se soustředit, snažím se to brát trošku vážně. Jde přece jenom trošku o zdraví a i při tomhle sportu, takže alkohol a jiný drogy vůbec. Jsem jezdil střízlivý čím dál tím víc, no, protože asi už začínám být starý, nebo co? Ne, když jsem vůbec nejezdil střízlivý. Ale střízlivý jezdím rád, jako, to je super. To je opravdu super jezdit střízlivý. Ale taky jsem rád realitej třeba. Jel jsem 2 závody o nejdelší stand-up a oba 2 jsem měl docela dost nalitej a bylo to super. Jako. Týden. 113 piv. Ne, on má jen 7 dní, tak já nevím. 70. To je blbost, to je hrozně moc. Taky vypiju 50. 2. Vinčová kombinace, to je téma samo o sobě. Já nevím, jestli se mi líbí nebo nelíbí, ale každopádně tuhle kombinaci si úplně každý musí zapamatovat. Tak Vinčová kombinéza, no, jako ty vole, je to Vinč, jako, co čekat od něj, něco sofistikovaného. Já si myslím, že to k Vinčovi patří, jako ta jeho komboška, no, to je prostě úvod. Vinčová kombinéza se mi vůbec nelíbí, takovou bych nikdy nenosil. Vinčová kombinéza. Vinčová kombinéza je dobrá, tyjo. Ta úplně sedí k tomu člověkovi, tyjo. To je prostě... Dokážeš si ho představit nějaký hezký kombinéze, tyjo. Vinčová kombinéza je super. Zen Shikazi říkal Rainbow Puke. Vinčová kombinéza je výborná. Už je trošku dotrána, potřebovali novou, ale super. Já jsem navrhoval v hrozný kocovině a ještě mi do toho kecal los, takže se mi moc asi nelíbí, ale už jsem si na ní zvyknul a vlastně ji mám docela rád.
Největší Vinčová blbost? Těch je seznam, ale největší je asi to, když si zapálil skate ve stanu. Nebo spíš, když jsem se optal, proč má ohořelý skate, tak on říkal, že se ho zapálil ve stanu na to, aby viděl v tom stanu. No jediný důvod, proč jsem zapaloval skate ve stanu, bylo, abych viděl, že jo, protože jsem potřeboval posvítit. Jsem vám to říkal už kolikrát, že jo. Nemáš baterku, potřebuješ si posvítit, tak naleješ benzín na skate, abys měl ohýnek a viděl jsi. Takže jsem byl asi trošku na kaši, no. To je od Volhatickýho tohleto, kolik jsem ztratil skatey. 1, 2, 3, 4, 3 určitě, 4. skate možná, 5. se vrátil. Jako, myslím si, že minimálně 4 ty skatey byly. Co bych vzkázal těm, co začínají? Nečtěte Facebook, skateujte, buďte inteligentní. Hlavně, že se musí jezdit hlavou, že jo, to je věc, která hromadě lidí, kteří začínají, prostě chybí. A hromada lidí do toho jde s tím, že je to sport pro bezmozky, takže prostě narvy styl, buď všechno nebo nic a rozhodně o tom to není, no. Nedělejte bordel na nových spotech a chovejte se slušně k lidem. Aby to měli tady, to, no. Aby do toho nešli bezmyšlenkovitě prostě a aby přemýšleli nad těma následkama dřív, než se něco stane prostě, aby jakoby koukali trošku víc jako dopředu, no. Nevrhejte se bezhlavě na nějakého kopce, protože se vám to prostě nevyplatí. Bude vás to bolet.
Ty krávy, vole. Bez kráv, ty vole, jsme bez kráv. Rychlý prachy. Počkej, já se ještě uprnu. Myslím si, že minimálně 4 ty skatey byly. Au, moje žebra.